Tak hráli jsme v Kadani a moc se nám nedařilo. Začali jsme dobře první třetinu, pak jsme měli výpadek trošku a to nás stálo ten jednogólový náskok. Prohrávali jsme 3-1 a pak už jsme se snažili, ale márně ten zápas otočit. Ve druhé třetině nám Karaně odskočila o 3 góly a to bylo, dá se říct, nejklíčovější. A ve třetí třetině sice jsme to snížili, ale to bylo málo a z Karaně jsme si odvezli další prohru už po několikátý. Teď se chystáme do Litoměřic a bude to taky těžký zápas, i když teďka doma prohráli s Mostem. Jedeme ven a Litoměřice zase soupeř, který teďka prohrál doma s Mostem, předtím porazil doma Chomutov, takže naprosto nevyzpytatelný tým a čeká nás tam těžký zápas a musíme poslepit sestavu a dát ty kluky, kteří jsou zdraví, dohromady a prostě se stmelit a je tam pro nějaký body a nic příjemného pro nás, ale my si musíme poprát a nějaký body tam odtud zkusit odvíst. Ty vole, to jsi se prohrál! To jsi, no jo, ty vole.